Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a podle názvu, který jste si přečetli dole, tak dneska budeme barvit obočí. Já používám značku Reflectosil a tu budeme dneska vlastně také používat. Samozřejmě na trhu spousta značek na barvení obočí, ale já jsem s tou značkou spokojená a barvím si takhle obočí už dlouho. Samozřejmě jsou teďka zavřené veškeré kosmetické studia, i když se mají teďka otvírat, tak není úplně na škodu vědět, jak si to obočí doma nabarvit. Samozřejmě je spousta postupů a spousta rad, takže nemusíte se držet jenom těch mých, ale samozřejmě chtěla jsem vám tady tímto i ukázat, jak to dělám já, protože si obočí barvím zhruba každý měsíc. No, teďka samozřejmě teda ne, protože jsem vám chtěla ukázat, jak vlastně moje obočí vypadá takhle jakoby přirozeně. Má takovou tmavě hnědou barvu vlastně podle toho, jaké jsem měla vlasy. Teď mám teda samozřejmě černé, ale moje přirozená barva vlasů je tmavě hnědá, takže vlastně i podle toho mám to obočí. Já si ho trošičku dobarvuju do tmava a právě tady jakoby k těm vlasům, ale samozřejmě záleží jenom na vás. Tady tato značka má široké množství barev, široké množství, i co se týče třeba, kdo jste senzitivní na různé výpary nebo prostě celkově na okolí očí, tak mají i senzitivní řadu a je to vlastně taková jakoby bílozelená řada, takže tu si můžete objednat, pokud jste vyloženě citliví. Já teda nejsem, takže já budu používat klasické jejich takhle barvy. Já používám nebo míchám hnědou a takovou modro-černou. Samozřejmě mají potom ještě různé kaštanové, různé odstíny, blond, zesvětlovače, takže pokud si měníte barvu vlasů a chcete si zesvětlit obočí, tak mají různé zesvětlovače. Samozřejmě mají potom i různé krémy kolem, takhle vlastně kolem toho obočí. Můžete buď použít vazelínu, nebo můžete použít já používám třeba obyčejný krém, ale Reflectosil má přímo i takový jakoby ochranný krém, který nanesete kolem toho obočí, abyste si nezabarvili to okolí. Takhle mám tady ještě 3% peroxid, který přidávám, myslím si, že tak nějak 3 kapičky právě do těch barev. Takže ještě tady toto budete potřebovat, aby vám ta barva krásně na tom obočí vydržela. No a samozřejmě čím já nanáším, tak je klasický takový to jakoby zkusený štětec na obočí a ještě takové to jakoby špachtličky klasicky najdete na AliExpressu nebo na Wishi a jsou to takové jakoby preciznější špachtličky, kde krásně i tady do těchto míst nanesete tu barvu. No, co dál budete potřebovat, tak je nějaký kalíšek nebo nějaká prostě malá nádobka. Já třeba kolikrát, když nemám prostě po ruce nějakou nádobku, tak používám třeba nějaký vršek od nějakého krému nebo od něčeho, úplně to, je to v pohodě, když to vypláchnete, tak vůbec ničemu to nevadí. A pak budete ještě potřebovat nějaký ochranný krém, já jsem si tady vzala tady tento od Mistilu, je to takový hutnější krém, myslím si, že by měl hezky ochránit to okolí, nebo jakýkoliv v podstatě krém, který si tady dáte, tak by vás to mělo ochránit, nebo po případě nějakou vazelínu a to bude úplně nejvíc ideální. Samozřejmě, jak už jsem vám říkala, tak Reflectosil má i svůj ochranný pleťový krém, takže i ten si můžete po případě dokoupit už i s těmi barvami. No a samozřejmě micelárku, tu používám právě, když se snažím jakoby tu barvu setřít, myslím si, že je to úplně nejvíc ideální a hezky tím pročistíte právě i to okolí kolem toho obočí, takže nějakou micelárku si vemte určitě. Ještě co se týče těch mističek, tak samozřejmě na stránkách, myslím, že krása.cz, ale všechno vám dám dolů do popisku videa, tak všechno budete mít samozřejmě dole, ale oni, co se týče ještě tady těch mističek, tak oni nabízí i různé jakoby na ruce, na prsty mističky, kde si tu barvu můžete dát, aby se vám snad nic aplikovala. To by bylo teda tady k tomuhle tomu. Mají potom ještě různá séra na růst obočí, na růst řas, noční, denní, takže myslím si, že v tom výběru mají opravdu širokou škálu. No a já myslím, že už se na to můžeme vrhnout. A ještě to se vám chtěla říct, poslední věc,
Důležitá věc tak je určitě menší zrcátko, je to samozřejmě lepší, ale pokud máte rádi zrcátko, které vám bude hezky stát na tom stojanu, samozřejmě můžete použít, ale já mám radši, když opravdu vidíte ty detaily toho obočí a krásně si to právě vykreslíte. Jinak teda doufám, že se mě neleknete bez make-upu, ale dneska jsem vám to chtěla natočit úplně komplet, bez jakéhokoliv make-upu, protože si myslím, že opravdu to obočí je důležité mít takhle jakoby čistou tu pleť, takže doufám, že se mě neleknete. A ještě takhle zblízka. Tak, já si takhle vezmu tady tento krém a namažeme si jej právě kolem toho obočí, aby nám to právě ochránilo obočí před tou, nebo jakoby okolí toho obočí před tou barvou. Takže takhle hezky kolem dokola si to pěkně namažete. Takhle trošku pročísnete to obočí. Takže obočí máme takhle připravené, uschne nám krém, nebo takhle to aspoň dělám já. Vezmete si vlastně nějakou tu nádobku, nějaký ten kalíšek, vezmete barvy. Samozřejmě záleží teďka na vás, vlastně jak si tu barvu jakoby namícháte, jo? Jestli chcete mít více tmavší nebo více světlejší. Já chci mít více tmavší, takže víc si budu dávat tady této černé. Takže takhle mám tady tu černou. A teď tam přidám trošku té hnědé, aby to nebylo úplně až moc tmavý. Takže vypadá to teda nějak takto. Fakt stačí opravdu jenom malinko, protože té barvy moc nespotřebujete, pokud si teda samozřejmě nebudete dělat i řasy, protože tady ty barvy lze využít i na barvení řas, ale mně to stačí úplně takhle. Tak, vezmete si teďka tady tento 3% peroxid a nakapete do toho nějaké 3-4 kapičky. Tak, můžete si takhle buď vzít tu špachtličku nebo ten štětec, ale mně se to třeba na to vymíchání víc hodí tím štětcem, nebo více mi pracuje líp se štětcem, takže to takhle vlastně vymícháte na takovou jakoby pastičku. A právě když mícháte dvě barvy, tak je nejlepší opravdu si to namíchat fakt jakoby pečlivě a musí vám z toho vzniknout taková jakoby pasta. Jo, takže míchat do té doby, než vám to vznikne z toho taková jakoby pastička. Tak, nevím, jestli to uvidíte, ale vypadá to teda nějak tak. To všechno mi zůstalo na tom štěci, takže se budu snažit to nějak otřít o ten okraj. Myslím si, že už se můžeme pustit na to nanášení. Takže já si vezmu tady takovouhle špachtličku a tady tu pastu. A opatrně se snažte nanášet do všech těch, na všechny ty chloubky. Takže takhle opravdu ta špachtlička úplně asi nejlepší právě na to tvarování. Úplně i těch nejmenších chloupečků. Takže tady třeba vepředu mám úplně takové malinkaté chloupky, které bych chtěla taky, aby byly aspoň trošku zabarvené. Tak. Takže takhle vidíte nějak zhruba, že jsem si teda nabarvila to obočí právě v tom tvaru, v jakým ho chci mít. Takže takhle to nějak vypadá. No a myslím si, že vám můžu teďka ukázat i tu druhou stranu. Samozřejmě tato strana je pro mě daleko horší než tady tato, že jo? Protože jdete si takhle vlastně přes ty ruce, to je strašný.
Tak, já si teďka vezmu časovač a nastavíme si tam zhruba těch pět minutek. Takže už nám to odpočítává. Vypadá to teda teďka šíleně, ale samozřejmě, až si samozřejmě uděláte full face makeup, tak to bude vypadat úplně jinak, že jo, to je jako jasný. Nebojte se toho výsledku, samozřejmě, pokud chcete mít výraznější obočí, tak je asi jasný, že výraznější bude. Já si ho dělám výraznější, protože se mi to víc líbí a samozřejmě vaše obočí definuje jakoby váš výraz a celkově jakoby ten obličej. Opravdu si dávejte pozor, jaký ten tvar zvolíte, a myslím si, že nejlepší je opravdu se řídit vaším tvarem obočí. Já samozřejmě nosím výraznější řasy, čili můžu si dovolit opravdu výraznější obočí. Samozřejmě, kdo se nemaluje tak výrazným způsobem jako já, tak je samozřejmě méně je více, že jo? Ale ono to opravdu záleží na té typologii toho člověka a co a jak si může dovolit. Říkám, já jsem takový ten tmavší typ, takže můžu si dovolit tmavší obočí, hustší obočí. Jo, a i tím způsobem, jakým se líčím, tak můžu si to dovolit. Samozřejmě, kdybych takhle vyšla ven s tmavším obočím a nenamalovala si oči, tak to vypadá úplně příšerně. Věřím, že jste šikovné holky a že to prostě krásně zvládnete doma. A právě můžete si barvit takhle obočí i vy sami a nemusíte čekat na nějakou kosmetičku nebo takhle. Myslím si, že právě tady tato doba toho covidu nás přinutila si hodně věcí, spoustu dělat jakoby doma. Kosmetiku, ať už zkrácení si konečku nebo i barvení třeba toho obočí, nebo některé z vás třeba začaly si dělat nechty, což já naprosto jako obdivuju. Je to fakt jako obdivuhodné, že u toho dokážete sedět a že prostě dokážete si vytvořit takovéto krásné nechty. Tak, mě už zazvonil budík, takže si to jdeme hezky stáhnout. Vidíte, že hezky to už po těch 5 minutách zaschlo. Takže já si vezmu takhle vatové tamponky. Namočím si rovnou do té micelárky rovnou dva, protože vím, že jeden mi 100% stačit nebude. Stíráme to obočí, které jsme barvili první, aby se nestalo to, že jedno bude tmavší a jedno bude světlejší. Jinak teda já používám micelárku od Biodermy, tady tuto modrou, ale ráda používám i tu z té růžové řady na tu rosaceu, ale tato je taky strašně fajn. Ale samozřejmě můžete to stáhnout jakoukoliv micelárku, kterou máte po ruce, to je úplně jedno. Záleží samozřejmě na vás a snažte se opravdu stáhnout celou tu barvu jakoby dolů. A opatrně to stahujte jakoby takhle od toho obočí pryč. Tak, vidíte, že už skoro tam žádná barva nezůstala. Samozřejmě čím díl necháte tu barvu, třeba až těch 10 minut na tom obočí, tak tím víc to budete mít tmavší samozřejmě. Takže záleží opravdu na tom čase jakoby na vás, ale já si to nechávám tak zhruba těch 5 minut, díl asi ani ne. Ta barva vám drží zhruba tak 2 týdny, než se úplně komplet vymije, pak můžete znovu vlastně nabarvit. No a takhle to teda vypadá už očištěné, takhle to vypadá vlastně zabarvené. Já si fakt myslím, že je to hodně rychlý způsob, jak si takhle i doma zabarvit obočí a nemusíte kvůli tomu chodit ke kosmetičce a platit nehorázné peníze. Samozřejmě potom záleží na vás už s vytrháním obočí, jak je to pro vás pohodlnější. Každopádně jako já si takhle zhruba každé ty 2 týdny až každý měsíc barvím obočo a úplně mi to takhle jako vyhovuje, nemusím nikam chodit a je to hlavně opravdu strašně rychlý. Já si myslím, že do 15 minut úplně krásně máte nabarvené obočí. Ušetříte tím čas úplně na jiné věci. Myslím si, že to zvládne každý, zvládnete to i vy samozřejmě, fakt to není nic těžkého, jenom opravdu se snažte fakt jakoby pomaličku a precizně to dostávat do těch chloupků, aby se opravdu zabarvil každý ten chloupek. Samozřejmě potom už taky záleží na vás potom při tom make-upu, jestli si to budete dokreslovat. Já si to i dokresluju, takže zase to potom vypadá úplně jinak.
ale pokud chcete samozřejmě chodit i takhle, tak je to zase taková výhoda, že si to obočí nemusíte samozřejmě dobarvovat, dokreslovat, ušetří vám to spoustu času a tím pádem, když si koupíte i ty barvy, tak vám to ušetří hrozně moc peněz a můžete si to opravdu dělat skoro každé 2 týdny, což je úplná pecka a prostě máte pořád hezky doplněné to obočí, takže si myslím, že to je strašně jako fajn a říkám, zvládne to každá z vás, si myslím. Budu hrozně moc ráda, pokud to vyzkoušíte a pošlete mi třeba i nějaké fotečky, že jste to třeba dělali a budu hrozně moc ráda, když se podělíte o nějakou zpětnou vazbu. Refectosil můžu doporučit všemi 10, mám hrozně ráda tady tu značku a vůbec třeba u těchto barev, u těch klasických, já na to nejsem citlivá, ale necítím žádné pálení nebo takhle. Ale opravdu pokud kdo, vy jste opravdu citlivý na různé výpary, ať už z lepidel nebo z čehokoliv, tak použijte tu řadu Sensitive. No a myslím si, že jsem vám takhle k tomu řekla úplně všechno. Oni mají fakt jako obrovský výběr. Myslím si, že je to nejlepší asi jako značka takhle na barvení obočí za mě. A jsem s ní jako hrozně spokojená. Samozřejmě není to žádná reklama, jenom já tady tu barvu používám vlastně od doby, co jsem ji používala na kosmetickém kurzu. Takže jsem s ní byla spokojená a vlastně jsem vám ji takhle chtěla i ukázat, že to opravdu používám. Myslím si, že jsem vám řekla všechno důležité, co jsem vám chtěla o barvení obočí říct. Sami vidíte, že to vypadá fakt moc pěkně a nemusí se to v podstatě ani dokreslovat, ale záleží opravdu na každém z nás, kdo a jak se při tom líčení jakoby maluje. Já si to domalovávám, ale samozřejmě vy nemusíte. Tak ještě jsem vás chtěla moc poprosit, pokud se vám tohleto video líbilo, tak mi nezapomeňte dát like anebo odběr, tlačítko je dole pod tímto videem, budu za to hrozně moc ráda. No a v příštím teda videu už to trošičku rozjedeme s make-upem, protože dlouho nebylo žádné make-upové video, takže to rozjedeme s make-upem, no a já se budu teda těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně, užívejte jara, protože akorát vidím, že je venku sluníčko a už bylo opravdu na čase. Tak užívejte jara a uvidíme se u příštího videa. Mějte se krásně, ahoj!